I've met so many strangers, so many bad encounters, so many horrors on the way, so many tears and human rapes. Now it's time to burn it all away. Tak, kluci byli hustý, trpěli tady s náma o pár hodin díl než chtěli a přežili to. A my taky. Vincentka. Vince a Vincentka. Ty vole. Sponzor pozadu. Zamalujte mi sem ještě na video. Ahoj. Vince je sponzor Vincentka, dobrý.